Nazdar kamarádi rybáři, vítejte u dalšího videa, ve kterém se pokusím na plavačku chytit nějakou rybku. Já jsem byl letos celkem 6x na rybách, dneska jsem po 7. a podařilo se mi za tu dobu chytit jenom jednoho tlouště a ještě mi jeden utek. No a protože plavačku neumím a učím se to, tak jsem poslouchal rady zkušenějších a starších a řídil jsem se doporučením kanálu Jdeme na ryby a koupil jsem si speciální plavačkový prut, dlouhej, kterému se říká boloňka. Tady ta má 6 metrů a vrhací zátěž do nějakých 20 gramů. Takže jsem na ní dal pláveček a uvidíme, co to dneska udělá. Tak to budeme rozbalit a uvidíme se za chvíli. Jako druhou na strachu budu zkoušet červíky, tak uvidíme, jestli se něco povede. Tak kamarádi, bohužel se nám nic chytit nepodařilo, takže nová boloňka si na svoji první rybu bude muset ještě chvíli počkat. Takže se uvidíme zase někdy příště a mějte se hezky. Ahoj.